Často se nás ptáte, jak funguje zamykání dveří s chytrou klikou, tak se na to dnes spolu pojďme podívat. V momentě, kdy máte doma nainstalovanou chytrou kliku na vašich dveřích, zajímá vás tato střelka, protože pokud neotemknete kliku, po zmáčknutí madla kliky se vlastně tato střelka vůbec nehýbe. To znamená, vy i když mačkáte, neotevřete dveře. Pokud aktivujete kliku, otiskem prstu, kódem a tak dál, po zmáčknutí se střelka otevře, zase po zavření dveří se zablokuje, jako je tomu v tomto případě. Standardně, pokud chcete zamknout dveře a nemáte chytrou kliku, tak potřebujete, aby vám vyjela tato západka. U normálních dveří máte někde zde v těchto místech cylindrickou vložku, což je u nás velmi známé tak jako FAP, kdy vy klasickým klíčem, který strčíte do té cylindrické vložky, otočíte, západka zajede, máte zamčeno. Pokud chcete toto samé vyřešit i s chytrou klikou, pak je potřeba pořídit zadlabací zámek, samozamykací s panikovou funkcí. Zadlabací zámek je celá tato část, kterou vy našroubujete dovnitř do těch dveří a v momentě, kdy zavřete dveře, tak vystřelí zámek. My tady v tuhle chvíli máme model chytré kliky, která nemá místo pro cylindrickou vložku, ale samozřejmě máme i modely chytrých klik, kde můžete mít cylindrickou vložku, to znamená, že existuje i možnost zamykání přímo na klasický klíč. Tento model má zadlabací zámek s tou panikovou funkcí a se samozamykáním, vyřešený trošku jinak. Není to tak, že když zavřete dveře, automaticky se zamkne, ale jenom pohybem kliky nahoru zamknete a máte zamčeno i na zámek. Pokud potom chcete odemknout, otiskem prstu například, aktivujete kliku, odemknete. Jediné, co je potřeba opravdu na to dávat pozor, tak je, abyste měli zadlabací zámek právě s tou panikovou funkcí. Je to z toho důvodu, že když máte zamčeno, tak abyste se dostali ven, tak paniková funkce právě umožní, že když kliku zmáčknete zevnitř, otevře se automaticky.